Dobrý den, vítám vás u historicky prvního dílu video rozhovoru Příběh sedačky. Moje jméno je David Havelec, pracuji v Novo Automotive jako HR manažer a tímto dílem video rozhovoru vás provedu. Mám tu čest tady dneska přivítat Davida Sudíka. David Sudík je náš manažer logistiky. Vítej, Davide. Ahoj. Mohl by si se nám krátce představit, kdo seš, jak jsi se sem dostal? Takže, jak už zaznělo, jméno je David Sudík. Jak jsem se dostal do Nova v rámci svých vlastních interních výzev, jsem se chtěl podílet po x letech, řekněme, klidnějšího logistického života. Jsem cítil potřebu jít zase něco tvořit nového. A vzhledem k tomu, že mám nějaký celoživotní profesní cíl, být přítomen v rámci výrobní společnosti takovým způsobem, že nebudou používány žádné papírové podklady pro jakýkoliv formu, řekněme, toho denního řízení, tak tady jsem cítil tu výzvu, že by se to mohlo velmi zásadním způsobem naplnit. Tak to byl ten hlavní důvod, nebo jeden z hlavních důvodů, proč jsem se rozhodl přidat do firmy Novo. Super. Já ještě možná to uvedu, protože samozřejmě posluchači to nemůžou vědět, ale já vím, že ty jsi původem z Mladé Boleslavi a naše firma je v Českých Budějovicích, nebo Boršově nad Vltavou u Českých Budějovic. Je to přes 200 km od tvýho bydliště. Jak tohle to zvládáš? Já žiju tímto skočovným způsobem života už nějaký čas. To znamená, tak jak je jakoby ta naše republika krásně rozdělená, tak já už jsem jakoby působil v různých částech naší republiky a ten jich mi chyběl. Takže to je jakoby do začlenění do té logiky té celorepublikové působnosti. Super. Já teď vzpomenu, protože jsem byl u toho výběrového řízení, jsem tady vlastně od tvýho úplného začátku. Ty jsi teďko v pondělí oslavil svůj první rok. Když se takhle ohlídneš ten rok zpátky, jaký byly ty tvoje úplně první dojmy, když jsi nastoupil, když jsme se tady potkali spolu ten první den v kanceláři? Bylo to velmi zajímavé, protože když to řeknu jakoby hodně obecně, tak naprostá tabula ráza. To znamená opravdu jakoby nepopsaný papír, i když já ty papíry teda nemám rád, ale prostě nepopsaný status. A víceméně začali jsme úplně od naprostého začátku, nebo začínali jsme od naprostého začátku. To znamená opravdu naprostá definice základních věcí, základních skutečností, základních postupů, tak, aby jsme se připravili na to, co nás za chvíli čeká, nemine. No tak já na to navážu rovnou, protože my jsme ve fázi předsérie. To znamená, teď připravíme nějaký vzorky, tak by člověk si mohl říct, že máme klídek, pohodu, sedíme, pijeme kafíčko. Tak jak vypadá běžný den v logistice v těch předsériových podmínkách, kdy vyrábíme jednotky kusů denně? Tak je to o to větší challenge, protože v podstatě co jednotlivý kus výrobku, alias v našem případě takovýchto krásných sedaček, tak je tam zatím nějaké specifikum. To znamená specifický díl se specifickým technickým stavem provedení toho samotného dílu, který my jakožto primárně oddělení logistiky, respektive konkrétně ta operativní část logistiky, musí zabezpečit, že dostane v jakémsi kompletu, my tomu interně říkáme, připravujeme celý car set, nebo připravujeme konkrétní sedačku, takže ji dodáme fyzicky k té výrobní lince, kde následně probíhá ta samotná fyzická montáž. Takže když bych to měl porovnat s tím budoucím sériovým stavem, nebo to, co v podstatě možná naši posluchači znají z ostatních firm, kde už je ten sériový život naprosto běžný, tak u nás je to daleko větší výzva, protože nejedeme tu masovou formu zásobení výroby, ale naopak každý díl se musí posoudit, zdali odpovídá jakoby tomu specifickému požadavku výroby té konkrétní dané sedačky. Jo, to znamená, že do toho vstupují i, řeknu, nějaké změnové řízení v rámci těch jednotlivých kusovníků a každá sedačka v podstatě jiná. Tak jak sedačka jak je specifická ve smyslu té jedinočnosti v rámci toho automobilu, tak jsou tam různé, řekněme, vlivy jednak ze strany našeho konečného zákazníka, tak i ze strany technických center, kteří v podstatě odlaďují to technické provedení pro to, aby jsme byli, řekněme, v tom stavu, aby jsme dodali to, co je od nás očekáváno. Může se stát, že třeba objednáš materiál, ten přijde za nějakou dobu, protože jde z velké dálky, ale ve chvíli, kdy přijde, tak už ten materiál vlastně
není použitelný, protože jsme ho objednali moc dopředu a se stala ta změna vlastně během té doby, než ten materiál vůbec přišel. Tak musím zaklepat. Zatím se nám tohleto nestalo a doufám, že v této, řekněme, předsériové fázi se nám to nestane. Super, tak to mám radost. Jak jsem říkal, ten oslavil si teďko první rok. Když by si se podíval, co se za ten rok povedlo, na co seš, že před rokem jsme se sešli, bylo nás tady 5 a jsi byl první v logistice s pár kolegama z Číny, ale v podstatě budova ještě nestála, tak když vezmeš za ten rok, co se povedlo a co dneska máme? Tak já, na co jsem určitě hrdý, tak je to, že se nám podařilo v podstatě definovat, koncipovat a řekněme přednastavit základní principy primárně toho materiálového toku. To znamená, jakým způsobem v podstatě z nějakých, řekněme, těch vstupních skladových míst budeme schopni zazásobit linky. Zároveň jsme definovali a vytvořili, řekněme, interní logistický koncept. Co to znamená? To je v podstatě co, kdo, kdy, jak, na jaké, řekněme, tom rozhraní té logistiky bude dělat a jak to bude zajišťovat to, co je po nás požadováno. A v neposlední řadě jsem hodně hrdý na to, že jsme v podstatě byli schopní nadstandardním způsobem jakoby plnit ty zákaznické požadavky leckdy i v mnoha jakoby před termínech, než bylo původně požadováno. Jo, to si myslím, že je určitě stěžejní vzhledem k tomu, že to je první projekt vlastně pro BMW v Evropě, naší společnosti, takže ten vztah s tím zákazníkem je něco, co je celkem zásadní. Takže souhlasím. Ty jsi už to trošku naťuknul v rámci těch technologií a možných výzev. Já vím, že jsme se o tom na začátku bavili, když jsem ti na pohovoru zmiňoval, že plánujeme automatický sklad v logistice, tak jsi se na to moc těšil. Tak mohl by si posluchačům přiblížit, v čem ta logistika u nás, když by si srovnal naší konkurenci nebo firmy v automotiv obecně a tu logistiku, která bude u nás v rámci, teďko myslím, technologií a vyspělosti technologií, v čem jsme specifický, v čem jsme odlišní? Já hodně používám tu terminologii, která je používána v rámci té naší oblasti, to znamená, všichni mluvíme o průmyslu Industry 4.0. My jsme už to povýšili o stupínek výš, to znamená, my už implementujeme rovnou, co bych se dovolil pojmenovat, že Industry 5.0. Takže za to jsme rádi, velmi zásadním způsobem. V čem to spočívá? No, tak je to o tom, že my jsme na nadstandardním způsobu automatizace. Máme jednu z prvních instalací, co se týká technického řešení, který se odborně jmenuje 3D stereoskopický sklad na území České republiky. Co je výhodou tohoto systému, kromě toho, že to je plně automatizovaný systém, tak je tam výborný poměr zabraného místa nebo zastavěného místa skladového regálu vůči nějaké ploše. To je jedna věc. A druhá věc, samozřejmě s logikou té automatizace máme nějaký velmi pozitivní dopad do obsazení počtu kolegů v rámci logistiky. Takže to je takový první... To znamená, že těch lidí v té, řeknu, operativní části logistiky nebude potřeba tolik, by bylo potřeba, kdyby byly standardní regály, kde budou lidi zaskladňovat a vyskladňovat. Přesně tak. A samozřejmě logikou potom i nějaká forma nákladovosti, kdy nepotřebujeme tolik manipulační techniky, konvenční manipulační techniky. Takže to je hlavní to gro tohle z toho systému řešení. Následně pro tu formu zásobování, to znamená z toho vstupního skladu budeme provádět zásobení výroby, tak jsme se rozhodli aplikovat technologii, která se jmenuje AMR. Já se omlouvám, mi to skáče do té angličtiny. Co to znamená? Je to v podstatě systém autonomního zásobování linky, kdy máme aplikovanou nějakou robotickou technologii, kdy dojde k vyzvednutí vstupujících dílů na místo A a k jejich dovezení na místo B. Co je výhodou této technologie, takže nepotřebuje žádné nějaké specifické navádění, které je v rámci nějaké plochy. Vždycky, když to přirovnávám, tak je to nějaká forma alias automobily značky Tesla. To znamená, je to ta forma opravdu jakoby nadstandardního autonomního řízení. Takže to byl další jakoby ten atribut té automatizace a poslední, který je také ve vazbě v podstatě na výstupu z našeho závodu, kdy veškeré ty naše výrobky skončí v úzovkách v rámci nějakého expedičního balení. To expediční balení je opětovně uskladněno nějakého automatického systému a na základě sekvenčního požadavku zákazníka
dojde k jeho automatickému vychystání a následně i k automatickému naložení na speciální vozidlo. A možná tady doplním ta sekvence, nebo to sekvencování vlastně znamená, že já, když si dneska půjdu objednat BMW a ty půjdeš 10 minut po mně, tak já budu mít BMW řady 3 s hnědou sedačkou, nebo já s modrou, ty budeš mít hnědou a vlastně my potom musíme nachystat do toho kamionu to ve stejném pořadí, v jakém se to vyloží v Dingolfingu do těch hotových aut. Je to tak? Ano, a ještě doplním, budeš ho mít o 10 minut dřív než já. Jo. Ten bude vyroben o 10 minut dřív. A jak do toho vstupují, protože mně osobně tohle to přijde fascinující, že máme vlastně 3 ty výrobní linky, kde jede sedačka řidiče, spolujezdce a ta zadní částí sedačky. A vím, že budeme vyrábět i nějaký ty sedačky typu M-Sport nebo do vozu M3 a tam jsou to karbonové sedačky, které my vyrábět nebudeme, bude nám je dodávat někdo jiný dodavatel zkrátka, ale my budeme zodpovědní za to sekvencování. Takže vlastně my vyrobíme třeba zadní část těch sedaček, ale ty přední sedačky nám někdo dodá a ty v rámci toho sekvenčního skladu, který jsi zmiňoval, budeš muset zajistit to, že v tu správnou chvíli, tu správnou díru v té výrobní lince tam vyjede ta sedačka od té naší konkurence. Přesně tak. To znamená, povyšujeme to na trošku ještě vyšší úroveň, to znamená na základě v podstatě požadavku zákazníka jsme uspůsobili veškeré ty procesy tak, aby jsme byli schopní reagovat a zabezpečit to, že do finálního balení budeme schopni začlenit díly, které my tady fyzicky u nás nevyrábíme. Zejména obrovský softwarový challenge, to znamená primárně jakoby zajištění na programování toho systému a zajištění té logiky těch dodávek tak, aby bylo naplněno to, co je požadováno. Ono je to celkem náročné tohle to všechno dát dohromady a teď já jenom přemýšlím automatický sklad na materiál, automatický sekvenční sklad, automatická doprava. Kde vidíš největší úskalí, co by se mohlo pokazit? Určitě to je v rámci jakoby komunikace mezi těma různýma systémama. To znamená, to zároveň bude největší výzva, myslím si, pro nás zabezpečit, že ty informace mezi těmi dílčími, řekněme, fyzickými hardwarovými vybaveními budou probíhat tak, jak my jsme si naplánovali. To je jakoby to gro. A samozřejmě potom ve chvíli, kdy ty systémy nefungují, ty automatický, tak mít správně a zejména z pohledu té návaznosti na to, že vyrábíme a dodáváme v té GISové sekvenci nebo podle toho sekvence, jak požaduje ten zákazník, tak koncepci nějakých nouzových plánů. V případě, že nemáme to, co je v podstatě standardem. Ještě, když se vrátím k těm požadavkům toho BMW, my jsme vlastně absolvovali společně to školení od BMW, kde kolegové se pyšnili tím, že se dá udělat změna objednaného vozu ještě, teď tuším, že to bylo 8 dní před samotným dnem výroby. To znamená, že já si objednám auto BMW řady 3 a 8 dní předtím, než to auto jde do výroby, tak já můžu změnit všechno, kromě typu vozidla a motoru. To znamená, nemůžu si vymyslet, že chci z trojky X5 a že chci místo spalovacího motoru elektrický, ale všechno ostatní můžu změnit. A pro nás, jako pro dodavatele těch sedadel, je to vlastně to, že my ještě 8 dní dopředu nevíme, co vlastně budeme vyrábět. A teď přemýšlím, máme nějaký část portfolia těch materiálů z Číny, to sem jde v řádu týdnů, měsíců. Jak na tohle se z hlediska logistiky připravit? Bavíme se o, řekněme, poměrně jakoby nízkým objemu vstupujících dílů, který definují tu finální variantnost. V našem případě je to, co dělá, to, co všichni vidíme na povrchu, to znamená, že my jsme o nějakých těch potazích a tam máme obrovskou tu výhodu, že ten dodavatel je alokovaný v Evropě a v rámci jakoby těch 8 dnů je poměrně schopný reagovat. Všechny, řekněme, ty ostatní neklíčové položky, tak samozřejmě budeme držet nějaký relevantním objemu ve smyslu bezpečnostní zásoby skladem, aby jsme byli schopni jakoby offsetovat případné tyhle zákaznické výkyvy v těch objemových požadavcích. Super. Díky moc. Já ještě jako poslední bod tady mám tým a nábor, protože jsme specifický tím, že jak startujeme nový závod a jsme firma, která je původem z Číny, nebo řekněme naše mateřská společnost je čínská, tak tady máme spoustu kolegů, kteří jsou z Asie, ať v rámci projektového týmu nebo v rámci jednotlivých oddělení tady u nás v závodě. A vím, že ty v oddělení máš
několik kolegů, kteří jsou z Asie. Zároveň už se nám povedlo nabrat i lokální kolegy do té kancelářské části, ty nastupovali vlastně jako první někdy v průběhu toho loňského roku. A letos je doplnili i ty výkonní operativní kolegové ve skladu, taky lokální. Tak teď já si představím tu sociální skupinu, kde jsou kolegové vlastně z celého světa, zároveň ze všech různých vrstev v rámci i toho fungování, protože ta logistika je kouzelná v tom, že tam máš opravdu od těch operátorů až po management, tak jak jste schopní fungovat v rámci takového prostředí? Je to obrovsky zajímavý v tom slova smyslu, že očekávání a řekněme nějaký mindset nebo nastavení těch kolegů z naší mateřské společnosti, kteří nás tady podporují, taky nějaké a potkává se to, řekněme, s tou realitou toho dneška. U nás to je ještě o to ozvláštňující, že spousta těch kolegů, kteří se přidalo k nám do logistického týmu, tak nemělo předchozí automotiv zkušenosti. Takže o to je to ještě pro nás taková ta větší výzva. Na druhou stranu je to úplně skvělý v tom, že obě dvě strany jsme si schopní definovat nějaký ten standard. Definovat ty základní principy, podle kterých víceméně fungujeme. A funguje to na poměrně velmi dobrý úrovni. Občas samozřejmě jazykové bariéry, tak jak z logiky této věci, to znamená, ani já v dnešní době nejsem schopný plně mluvit čínsky a samozřejmě, tak jak to vždycky bývá, tak primárně se učíme ty neúplně správná slovíčka v tom cizím jazyce, takže já jsem zádným příkladem tohoto stavu. Nicméně v obecné rovině ten tým nebo nastavení toho týmu je takový, že se snaží pomoct a najít v podstatě řešení za jakýkoliv situace a do budoucna předdefinovat tu logiku tak, aby jsme už se s tím do budoucna nepotýkali znovu. To znamená takovýto ty omezení nebo respektive neopakování těch chyb, krásný anglický termín lessons learned, že jo, tak aplikujeme tady na velmi vysoký úrovni. Když vezmu, že v tuhle chvilku vím, že budeš dát minimálně 4 další lidi do té kancelářské části, od září plus nějakých 15 lidí do té výkonný. Jaký typ člověka k vám do týmu zapadne? Takže je to určitě to samotné prostředí té logistiky. Jsme hodně příjemný, vstřícný kolektiv. To znamená určitě každý člověk, který je rád v kolektivu, kde je normální lidská interakce, tak určitě jsme naprosto otevřený těmto kolegům. Co se týká ještě, jakoby řekněme, té odborné části, tak vzhledem k tomu, že budeme mít ten vysoký stupeň automatizace, jak jsme si dali před chvílou, tak určitě kdo má rád nějaké novinky, ty technický, ty systémový, nastavení a rád se podílí na nových principech, na definici něčeho nového, tak to je přesně jakoby to prostředí pro takovýto typ kolegů, kteří by se k nám mohli a měli přidat. Super. Já si myslím, že jsme prošli všechno, že jsme prošli všechny témata, které jsme si spolu připravili. Děkuju moc, že jsi si v tomhle klidném období našel 30 minut na to, aby jsme si spolu popovídali. Děkuji i vám za pozornost. Doufám, že se vám první rozhovor líbil. Budu rád, když se s námi podělíte do komentářů nebo do reakcí, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, co to příště můžeme zlepšit. A těším se znovu brzy na viděnou a naslyšenou. Já také. Ať se daří. Zdar a sílu.